To ne, to se mi sem nevejde. Tak, kdo prošel, já bych měl jenom takhle se kak hlavě. Troufy! Dobrý, tak se troufá. To no, ještě jednou tě uvidíme a budeš pryč. Ručí tanec. Bakalice na tak od teďka, kdo se dotkne prstama, ten bude pryč, jo? Ty Kubík jede, ty jo. Zítra mi to ukáže s přeskáčima, jo, na sněhu tohle. Tak pojďte ještě tady zbytek, pojďte. Testy, zkus to. Tak, ještě pojď, Paťo. Jo, všichni si to slušili.